je antistatická, antibakteriální, prakticky bezúdržbová, navíc v mnoha rozměrech a v mnoha barvách. Mluvím o podlaze, kterou rozhodně chcete. Tomáši, co to je za podlahu, která je takhle zdravá? Jedná se o klasické marmoleum. To znám, to je čistě z přírodních materiálů. Ano, marmoleum se skládá z měného oleje, dřevité moučky, pryskyřice, vápence, barvy a vše je nalisováno na jutě. Ale tohle je nějaký zvláštní druh marmole. Toto je varianta marmoloun klik, kde tento povrch je nalisovaný na HDF desku, která je opatřena ještě korkovou deskou ze zadu. A klik znamená, že se nějak zvláštně skládá jenom nějakým klikem. Klik jde o tu instalaci, že to není v pásech, že se nelepí celoplošně k podlaze, ale že se zaklapává a zaklikává. Jaké jsou výhody téhle podlahy? A výhoda této podlahy je, že zvyšuje kročový útlum díky korkové vrstvě. Zároveň ten materiál je nalisovaný na desce, tak se snadno instaluje a je široká paleta barev. Jak je to s rozměry? Rozměry pro tyto produkty jsou 30x30 30 cm v modulu, 30x60 a 30x90. Takže se dají vlastně dobře kombinovat mezi sebou a mohla bych dělat nejen šachovnici, ale i různé motivy. Samozřejmě dá se kombinovat jak čtverce, tak obdélníky dohromady podle potřeby. Kam se taková podlaha hodí? Podlaha se hodí do bytů, standardně do prostor kuchyní, obývacích pokojů, dětských pokojů. Když mluvíme o kuchyních a dětských pokojích, jak je to s vodou, když něco rozliju, nezateče mi tam a neskroutí se mi ta podlaha? Zámek je pevný, to znamená, že po tom zatečení bych měl vždycky podlahu utřít do sucha, ale HDF deska, která je na zádi marmolea, je voděodolná. Takže se hodí třeba i do koupelny? Do koupelny bych doporučil radši provedení v pásech, neboť tam nejsou žádné spáry a ta voda tam většinou v koupelnách leží delší dobu na podlahách. Zmínili jsme, že ta pokládka je snadná. Znamená to, že si ji můžu koupit a sama si ji doma položit? Materiál si můžu koupit, mohu si koupit rozměry, které potřebuju, vytvořit si vlastní povrch, vlastní strukturu a pokládka je snadná jako u plovoucích podlah. Já bych si podlahu Marmoleum Click uměla představit v dětském pokoji. Z barevných modulů bych si vyskládala třeba skákacího panáka. No a pak bych tam se synem blbnula. No a co vy, kam byste si jídali?